Přátelé, vítejte u videa, ve kterém vám ukážu, jak z krabičky na kapesníky vyrobit jednoduchý fotoaparát, kterým můžete pořizovat velmi zajímavé, skoro až umělecké fotografie přímo na černobílý fotopapír a potom si je můžete doma vyvolat. Je to velice hezký obsah pro technický nebo umělecký kroužek. Mám zkušenosti, že fotografovat s dírkovou komorou zvládnou už děti třeba na prvním stupni základní školy, které si zároveň zvládnou takový foťáček postavit a velice je to baví. A zároveň si takovým zařízením vyhraje i dospělý, můžete ho vzít třeba na výlet, můžete s ním fotit prakticky kdekoliv a vždycky, nebo skoro vždycky vám vyjde nějaká zajímavá fotka. Není to vůbec nic nákladného, prakticky jediné, co budete potřebovat, tak je nějaká krabička, nemusí být ani dřevěná, ale já ty dírkové komory dělám ze dřeva, protože mi přijdou hezčí a těžší, takže s nima třeba nepohne vítr, oproti třeba nějakým papírovým krabičkám. Pak budete potřebovat černobílý fotopapír, vývojku ustalovač, nějaký zdroj červeného světla, tmavou místnost a to je prakticky všechno. Samozřejmě pak ještě nějaké další věci, které vám ukážu, jak budu vlastně tu dírkovou komoru vyrábět, ale celkově si myslím, že to je velice dostupná a kreativní zábava. Tak, dírkovou komoru budeme vyrábět z polotovaru, z dřevěné krabičky, tu krabičku si nebudeme vyrábět a upravíme si ji tak, aby byla schopna pořizovat fotky. Ta úprava vlastně spočívá v několika jednoduchých krocích. První z těch kroků je, že tady už ukážu na hotové, vlastně přimontujeme dopředu závěrku, což je zařízení, kterým můžeme vlastně přesně odpočítat čas, kdy vlastně světlo dovnitř do dírkové komory proniká a potom i dírkovou komoru uzavřít. Následně vyrobíme držák na fotopapír, na který vlastně budeme fotit a uděláme drobné úpravy vevnitř, tak aby nám ten držák nepropadl. No a zbytek té krabičky samozřejmě musíme vyčernit, tak aby se nám to světlo vevnitř neodráželo. Samostatnou kapitolou potom bude výroba dírky, kterou vlepíme tady do toho připraveného otvoru zevnitř. Dírka je úplně malinkatá, zhruba 0,2 až 0,3 mm. Budeme ji vyrábět pomocí jehly a jako materiál použijeme plíšek z nápojové plechovky. Nicméně je to samostatná operace, ke které ještě chci vysvětlit pár věcí, takže nejdřív se teďka pustím do úpravy té krabičky a jak budeme mít hotovo, vyrobíme si dírku. Na závěr potom ukážu celý proces vyvolávání, tak abyste se do focení mohli pustit doma.
Takže přátelé, v první fázi je toto všechno, to znamená, udělal jsem několik věcí, jednak jsem tady nalepil takový rámeček, neměl by být příliš silný směrem dovnitř do toho prostoru, protože by se nám pak mohlo objevit na fotce. Lepil jsem ho disperzním lepidlem, nechám to teďka zaschnout. Potom jsem tady nalepil tenhle ten kus kartonu, knihařské lepenky, tak aby ten otvor, přes který vlastně potom budu lepit dírku, nebyl takhle velký, jako je tady. Ale vlastně, kdyby tam ten karton nebyl a celé jsem to zakryl plíškem s dírkou, tak by to fungovalo, jenom mi to prostě teďka přijde pohodlnější takhle. No a úplně v posledním kroku jsem tady vlastně přivrtal tenhle dřevěný podtácek. Pochopitelně všechno by se dalo udělat jinak, nemuselo by to být ze dřeva, tady by mohla být ten otvor třeba větší, mohl bych vymyslet jiný způsob, jak tam jakoby ten film uchytit. Myslím si, že by nebyl úplně dobrý nápad ho dávat přímo na tu zadní stranu tady, protože my potřebujeme dosáhnout velké světlotěsnosti, prostě dovnitř do té krabičky se nám nesmí dostat světlo a kdybychom to dávali přímo tady na ta vrátka, na tu posuvnou část, tak vlastně by po těch okrajích se tam nějaké světlo dostat mohlo. Takhle si myslím, že to je mnohem bezpečnější. No, takže tak to tedy k první části. Teďka nechám nějakou dobu zaschnout lepidlo, ověřím si, že to všechno je pěkně tuhé a pustím se do vyčerňování krabičky. Tak zatímco nám schne barva, tak se podíváme na výrobu dírky. Budeme k tomu potřebovat prázdnou plechovku od nápoje. Prakticky všechny plechovky od piva nebo od limonády tak mají tloušťku zhruba 0,12, 0,15 maximálně. Takže ten plech je tenký a to potřebujeme. Dírku nechceme dělat ze silného plechu, protože by pak neměla úplně ideální optické parametry. To ještě pak případně vysvětlím později. Takže úplně běžnou nápojovou plechovku, vyřízneme s ní vlastně tvar, který odpovídá tak jako čtvereček 3x3 cm plus minus, který právě odpovídá velikosti toho otvoru, který máme v dírkové komoře. Tak na tuto část práce velký pozor, je to nejčastější moment, kdy se nám někdo zraní u výroby dírky, protože samozřejmě ty okraje jsou ostré. Já si je tak maximálně ještě trošku začistím. A budu opatrný. Pak potřebujeme smírkový papír. Já mám dvě zrnitosti, tohle myslím nějaká 180 a tohle je myslím 1000. Je to proto, protože nápojové plechovky jsou pokryté tenkou vrstvičkou plastu a samozřejmě toho tisku a to tam nepotřebujeme, takže maximálně teďka z toho odstraníme, co půjde. Tak a můžeme se pustit do výroby samotné dírky. Existuje spousta informací o tom, jak dírku vyrábět, jak ji případně vrtat. Já jsem zastánce toho, že nejlepší je si to prostě vyzkoušet, experimentovat, udělat tu dírku od oka a potom prostě zkusit nějakou délku expozice. Velikost dírky optimální by měla být plus minus 0,2 až 0,3 mm. A technika výroby té dírky je ideální taková, že vlastně vezmeme nějaký ostrý předmět, nepropichujeme skrz, ale pouze jakoby vytlačíme na druhou stranu opatrně, spíš teda
jsem se dočetl, že je lepší pohybovat tím plechem než tím špendlíkem, ale jsem to teďka udělal naopak. Dám detail, se to zaostří. Tak mi tady vylezla ta špička toho špendlíčku. A jako mým odhadem, po tom, co už jsem pár fotek udělal, je, že tu dírku chci malinko větší, takže nepůjdu úplně skrz, ale zhruba tak. Nějak tak, už mi to tady jde. A jak si můžete všimnout, tak jsem vyrobil takový kráter. Ten samozřejmě nechceme, to by s tím světlem dělalo psí kusy, takže teďka přijde na řadu smírkový papír o zrnitosti 1000. Opatrně pohybem vlastně po rovném povrchu takhle odbrousím ty otřepy. Tak, ještě bych mohl brousit na té správné straně. Tak. Ještě jsem velmi pravděpodobně tímhle procesem jako nějaký zbytky toho plechu dostal dovnitř do dírky. Taky pusou by se také nemělo správně vyfoukávat, ale já tady teď nic jiného nemám. Tak, že se podívám ještě na detail. Jo, takhle. Plus, minus nějak. Já si myslím, že ten průměr by mohl být třeba 0,3. Hrubý odhad. Takže prostě zkusím s touhle dírkou. Máme dneska sluneční den. Zkusím tam dát, já nevím, třeba 30 vteřin. A uvidíme, jak ta fotka dopadne. Tak. Kdybych fotil samozřejmě na film, tak to bude něco úplně jiného, ale tím, že fotím na fotopapír, který samozřejmě má ISO, to znamená citlivost, mnohem nižší než jakýkoliv film, tak vlastně počítám v řádu desítek vteřin. Takže dírku mám vyrobenou. Teďka ještě vezmu papírovou lepící pásku a připravím si vlastně takhle kolem té dírky. Nezalepím samozřejmě samotnou dírku, dělám detail lepší. Tak a připravím si vlastně ten plíček k tomu, aby ho vlepil dovnitř do dírkové komory. Tak, tak by to mohlo stačit. Jo, ještě dám papír tady, abych tam neměl nikde žádný plech. Tak, ještě ukážu v detailu. Jo, takže vlastně jenom ta dírka takhle kouká. Vezmu si dírkovou komoru, kde už teda zaschla barva. Přiznaně tu, kterou jsem ukazoval na video, tak to není ona, protože ta ještě schne. Ale tady už mám jednu hotovou. Tak. Takže takhle taky mám teďka připravenou. A to, co udělám, že tu dírku vlepím tady. Takhle zevnitř. A samozřejmě se musím podívat, jestli mám plus minus uprostřed, což nemám. Tak. Dírku umístím tak, aby byla uprostřed toho kruhu. A teďka pěkně ten papír tady uťapkám. Tak. Tak a samozřejmě teďka velmi důležitá věc. Opět musíme vyčernit. Vezmu si tady černý fix. A začerním úplně všechno světlé. Tak teď jsem si teprve všiml, že jsem použil barvu na flipchart, což asi nebylo úplně dobré. Líháč by byl lepší, takže ještě si vezmu tmavý balakryl a udlám tam pro jistotu jednu vrstvičku opatrně, tak abych samozřejmě nezalepil barvou tu dírku.
Tak přátelé, a jsme víceméně připraveni, jakmile nám barva zaschne, tak máme hotovou dírkovou komoru s dírkou plus minus o průměru 0,2 až 0,3 mm. Ohnisková vzdálenost takové dírkové komory tak se dá snadno zjistit, protože to je vzdálenost od dírky směrem k tomu filmu, což v případě, že ten film bude potom na úrovni tady toho té zarážky, tak to bude nějakých 10,5 plus minus maximálně 11 cm. Pokud bychom chtěli použít nějaké vzorce a počítat optimální délku expozice, bylo by to možné, ale opět zopakuju, já používám prostě odhad a experiment. Tak, teď přichází na řadu další krok a to je vložení fotopapíru do dírkové komory. Fotopapír si musím zastřihnout, nemám tady úplně optimální velikost, takže prostě si udělám takový ala čtvereček a vlepím ho tady na tento držák. Poměrně funkční strategie se osvědčila ta, že si z papíru takhle vyrobíme oboustrannou pásku. Mohli bychom samozřejmě použít přímo oboustrannou pásku, ale ono tohle tenhle ten papírový způsob té krepové papírové pásky tak není tak pevný a ten film se pak dá snadněji sundat. Takže potom, jakmile si tady zhasnu, tak sem nalepím fotopapír. Já to zkusím natočit, rozsvítím si tady červené světlo a uvidíme, jestli se mi to podaří. Tak, jako červené světlo tady mám ledkový pásek, není to úplně ideální, ale nemůžu zrovna nic jiného najít. Takže ho umístím tady někam nahoru. Tak, důležité je, aby nesvítil jakoby přímo dolů na tu plochu, kde budeme pracovat. Já teďka zkusím postupně zhasnout všechna světla, která tady mám. A uvidíme, jestli na tom telefonu ještě něco bude. Pochopitelně hrozí určité riziko, že i ten telefon samotný, jak má zaplý displej, tak bude dávat a bude trošku něco osvětlovat a může exponovat ten papír. Tak, no nevím, jestli něco vidíte. Já teda trochu jo, tak se do toho dám. Možná pak půjde ještě v postprodukci vytáhnout trochu jas. Takže fotopapíry jsou takhle v balení, v černém, neprodyšně světlotěsném sáčku. Tak, tady takhle vytáhnu jeden. A musíme poznat, která z těch stran toho fotopapíru je fotocitlivá. Zbytek okamžitě schovávám zpátky do toho balení, abych je neznehodnotil. Tak. Tak a tady mám papír. Jedna strana toho papíru je taková lesklejší, teď na video to vidět není. Jedna je trošku matnější. A já si tady odstřihnu ten kraj, aby mi nevadil. Mohl jsem taky udělat jenom polovinu a použít půlku a druhou si skovat, ale chci, aby ten obrázek byl rozumně velký. A hnedka s ním jdu do dírkové komory a zavírám. Tak ještě se přesvědčím, že mám závěrku zavřenou a je to. Můžu rozsvítit. Tak, takže v tuto chvíli máme tady ještě vidět kousek toho fotopapíru, on nám potom změní barvu. Když budeme vyvolávat za chvíli, tak uvidíte, že není už bílý, ale bude pravděpodobně mít jiný odstín. Tak, a teďka už vlastně dírkovou komoru beru do batohu, jdu někam ven, najdu něco, co vyfotím a pak si to tu vyvoláme.
Tak přátelé, jsem zpátky z focení, už jsem se tady připravil vývojku, předušovací lázeň a ustalovač. Jak můžete vidět, tak nemám tady žádné fotografické vybavení, dělám to v takových plastových miskách. Můžete třeba použít talíř, pokud nemáte fotografické misky. Fungují vlastně jakékoliv nádobky, ve kterých se vám bude dobře s tou fotkou manipulovat. Co se týká vývojky a ustalovače, tak vlastně používám pozitivní vývojku pro neutrální černý tón černobílých papírů Fomatol LQN. Ta se ředí poměrem 1:7 a papír v ní bude asi minutu. Potom je tady předušovací lázeň, což je v tuhle chvíli obyčejná voda. Kdybych měl trochu octa, tak ho tam dám, ale tady v dílně žádný nemám. Může tam být třeba ocet nebo troška kyseliny citronové. A potom poslední lázní, tak je vlastně Fomafix ustalovač. Univerzálně rychlou ustalovač pro černobílé filmy a papíry. Ten se ředí poměrem 1:5 a ten papír tam zůstává asi 3 minuty. Takže teďka se pokusím vyvolat film. Opět tady uděláme červené světlo. Tak, tady toho moc vidět nejde, já zkusím malinko přidat toho červeného světla. Tady bude svítit trošku silněji. Tak, zkusíme takto. Úplně ideální to není, ale lepší, než kdyby nebylo vidět vůbec nic. Tak, a tady máme naši dírkovou komoru. Takže z ní rychle vytáhnu papír. A budu doufat, že jsem ho dal tou správnou stranou nahoru. Šup s ním tam. Tak. A už se tam něco ukazuje. Je dost možné, že jsme to přeexponovali nebo podexponovali. To je vždycky u první fotky, u dírky velmi pravděpodobné. Ale už teďka tady vidím, že ta budova, kterou jsem fotil, tak je tam vidět. Samozřejmě jedná se o negativ, to znamená, že to, co má být světlé, tak je teďka tmavé a naopak. Tak, je možné pak tou miskou takhle hýbat, trošku udělat takové vlny. Nevím, jak dobře tady vidět. Když máme fotku v předušovací lázni, počkám ještě pár chvilek a dám ji potom do ustalovače a v tu chvíli už si můžeme rozsvítit. Žádný další citlivý materiál tady nemáme. Tak. A teď ji dám do ustalovače. Důležité je samozřejmě používat, pokud budeme těch filmů vyvolávat víc, nebo fotopapíru pro každou misku zvláštní pinzetu. Tak, já myslím, že můžeme rozsvěcovat. Tak, já si myslím, že fotka se povedla moc pěkně. Jak je vidět. Tak, si ji ustálíme a já ji potom půjdu naskenovat a podíváme se na ní, otočíme si ji v grafickém programu. A samozřejmě invertujeme barvy, abychom získali pozitiv. No a v tu chvíli, když bych chtěl pokračovat dál, tak ještě v červeném světle tady nabiju další film a jsem připravený opět fotit.
Když se na to dívám, jak ten negativ vyšel, tak si myslím, že je to docela pěkné. Myslím, že jsem odhadl tu délku na těch, já nevím, 30, možná něco malinko přes 30 vteřin správně. A teďka dalším krokem by bylo pustit se třeba do focení nějaké jiné scény, ale o tom případně udělám další video později. Takže se můžeme podívat na výsledek. Tady teďka vidíte celou tu fotku, tak jak byla naskenovaná. Skenovat můžeme skenerem, nebo třeba fotit na telefon. A teďka tady dám pozitiv. A ještě stranově otočený pozitiv, ať to máme správně, tak jak byla ta scéna focená. Můžeme tady i pro srovnání dát snímek z toho místa, kde jsem fotil, z videa, které, z té části, kterou jste už viděli. Takže vidíte, že ta dírková fotografie má svoje vlastní kouzlo. Je to technicky nedokonalé, ale je to krásné. Můžeme tím fotit spoustu různých věcí. Jak vidíte tady, zkoušel jsem nějaké interiéry fotit. Nemám teďka pozitivy u sebe, ale aspoň takhle negativ. Takže tady je nějaký interiér. Fotil jsem nějaké osoby, takhle, když mi byli ochotny pozovat. Nějaké výhledy z okna. Jich je víc, protože jsem zkoušel různé expoziční časy, případně krajinky, nebo se dají fotit hračky, které potom vypadají, že to jsou, je vlastně těžké říct, jestli je to hračka nebo třeba skutečné auto tady, protože hloubka ostrosti těch dírkových komor je vlastně nekonečná. Takže ve chvíli, kdy vlastně před ten foťáček umístíme nějaký předmět, tak vlastně tam nedojde k tomu efektu hloubky ostrosti a všechno na té fotce bude podobně ostré. Tady ještě teda ukážu, pokud by vás zajímalo, jsou tady takové návodné čáry. Díky nim vlastně můžeme tu scénu lépe zaměřit, pokud teda máme zjištěno, že ten film opravdu, nebo pardon, papír opravdu je mezi těmi čárami, takže se je stačí takhle promítnout a vlastně vidíme, co zhruba budeme fotografovat. Tady teda ještě mám jiný styl závěrky tady u tohohle z toho, u tohohle modílku. Tak, takže doufám, že se vám video líbilo, že se vám líbila fotka, kterou jsem udělal. Určitě mi napište do komentářů, pokud se do dírkové fotografie pustíte. Já osobně ji mám strašně rád a pro všechny potenciální třeba vedoucí kroužku, tak tohle je téma, které podle mých zkušeností děcka strašně moc baví, protože je to něco analogového, zároveň to produkuje fotky, které se třeba dají použít jako profilovky na sociální sítě, ve škole se dá udělat krásná výstava a jak jste viděli, technicky je to naprosto zvládnutelné. Takže mějte se krásně, pokud mě ještě teďka napadlo, pokud budu mít čas a prostor, tak budu samozřejmě dávat další videa s dírkovou fotografií, ukázky toho, jak třeba fotit portréty, jak fotit duchy, jak si trošku hrát se s nějakou expozicí různou, různých délek, případně jak to vypadá, když těch dírek do toho plíšku uděláme více. Takže pokud byste o něco takového měli zájem, můžete mi napsat a já se budu moc těšit u nějakého dalšího videa.